je nosili na zádech, vy. Jak se má? A který že? Který voko? To, co má u vás. To, co má u mě. A tohle to není fénix, není? Ne, ne, ne. Mám si to už má hrozně dlouho, teď mu bylo to 18. No, Matěj, to bylo to bílé, ale tam bylo. Ne, ne, jsme to vešto, prostě. Musí něčím vodit, ne? Můžete nebo tak? Holčička, že jsem chtěla, aby někdo za ní měl, anebo aby ležel. To není na ležák. Jako na ležák. Žádkovi. Pomaloučku, Nikola, to si hrmo. Ale no, ještě si zkus pohledit. Ty tam, vy jste tam jako dohled. Jo, vidíte, a tu jako se nebojí. Jasně, ono je takhle z boku, aby byla. Další děti budou jezdit na bolu, takže by se mohla zpět. Ale pro se mnou, protože mám koně. Tak čtyři. Kačí. Tak budeš mít tady vulkána, jo? Tak mi ahoj vulkáne. A budeš sedět, jo? Robert asi bude tamhle. Jo? A drž ho pořádně, jo? No víš, ten se s tebou se několika se s tebou bude kamarádi, ty. Tak to je tvůj kámoš. Tak se hezky drž, aby ti ten kámoš neutek, tak se mi tu hezky držet, aby ti neutek, jo? Snažte se s těma koníkama nechodit úplně pomalinku, s tou vůlčou trošku přidejte, natáhněte nohy. Teďko my budeme mít další strašně těžký úkol. Držte se jednou rukou vepředu a druhou rukou zkusíme podrbat koníka na zadečku. O, tak a drbeme koníka. A schválně, kdo z vás dosáhne až na ocásek? Kdo má dlouhé ruce? Já určitě já. Nikdo z vás nemá dlouhé ruce, všichni musíte ještě vyrůst. Pořádně vytáhneme. Super, teď máš krásně natažený záda. Sedni se zpátky. Úžasný, a zvládneš si lehnout koníky, držím, jo? Opři si hlavičku o mě, polož si na mě. To je on, neboj, držím. Polož si tu hlavičku, mám tam svoji ruku, jo? Já ti držím, pořádky držím, aby jsme si... Tak, teď se opři o ručky. Ne. Opři se o ručičky a ručičkama se zkusí zvednout nahoru. Zabr rukama. A obráceně. Podle rukou, tam za tu nohu. Pořád. Dobrý. Úžasně. Krásně. Tak, pochval koníka, plácej ho. Máš štruhou. Tak, a teď se zkusíš na tom koníkovi otočit do kolečka, jo? Přendáš jednu nohu. Neboj se. Ještě zvedni. Tak. No, a sedni si hezky bokem. Sedni si. Tady tu nožičku, tady tak tomu. Neboj se. Sedni si hezky. Na rovnej záda. Sedni si rovně, jak na židli. Neboj se. Levou se mi tě drží levé. Tak, neboj, zvedni. No, to je pravda. A natáhni nohy, ruce si natáhni.
Neboj. Pak natáhnete si ho do strany a padá vám jak jde koníček, jo? Jak jde koníček, pomalý. Za náma asi nejete, to si jeďte sami. Tak dojdeme tamhle k tomu plotu a tam slezeš dolů, ano? Budeme pomalinku k plotu a tam slezeš. Adámek, Adámku, no, tady, slezeš tam u toho plotu. Paní Silova tě ve vysadí. Koníka, jo? Ano, kde je koník? Je, no musíš ji tam šoupnout. Je to krásné. To je něče drže. Zatím. Tondo. Stavkuje. A když tak, kdybyste se zařadil s tím Tondou mezi Jana a Nikolku. Jo. Stop, já ho držím, jo. No krásný, hele. A zkus ty zádička narovnat. Jo, to je přesně ono. Takovýhle záda má. To je jako já, koukejte se. Pořádně vytáhnu. Vyklepeme, aby nás nebolili z práce. A teď tleskneme dozadu, dopředu. Všichni se pořád koukejte tam, kam jedete, jenom když vám řeknu, že jsme na mě malou ruce. Takhle jako na těch koníčkách. A teď nahoru, úplně nahoru, takhle. A teď je vytřepán. A kluk, který jel na Nikolkovi a krásně mu to šlo a vůbec se nebál. Byl statečnej, podívej se, zamáváš tam do toho? Zamávej tam. V televizi budeš jak mávat, hezky zamávej a zavolej. Ahoj, mami.